Je zbytečno si ještě něco říkat o tom, co snad je skryto v srdci mé. Však přijdeš na to, až si budeš zvykat, že já jsem někde v světě daleké. A já vám se ještě zmíním, že pánové, které uvidíte a doprovodí nás dnešní přehlídce, tak mají na hlavách cylindr. Tak, tento klobouk je znám a světlo světa spatřil někdy kolem roku 1756. Je to zaznamenáno, protože údajně si jej vzal na sebe jistý mladý buřič, bychom nyní řekli, a vyšel s nimi ven a způsobil takový poprask s takovou rourou na hlavě, že dámy omdlévaly a jeden pán v nastané situaci zakopl a zlomil si nohu. A tudíž tady ten mladík, který prezentoval tady ten první cylindr, byl zatčen a předvolán. Tudíž je to zaznamenáno. A bylo to ještě navíc někdy v zimě, to už si nepamatuji. Takže 1756, prosinec. A jelikož to byl mladý buřič takové té vyšší třídy, který chtěl dát vzdor svým rodičům a tomu, že se má dobře a prostě chtěl nějakou revoltu, tak to viděli všichni ostatní, ti mladí, a pořídili se jí také, a když to viděli, že to má bohatá měšťanská společnost, tak to chtěli mít i ti ostatní a najednou z toho byla velká móda. Takže cylindr se od té doby nosí na takových hodně významné události, svatby, promoce, křtiny, párty, dostihy, na velvyslanectví, prostě když vítáte nějaké konzuly, tak nesmí chybět cylindr. Ale já bych vám mohla o kloboucích povídat celou řadu, dlouhou dobu, protože jsou ještě i buřínky, jsou homburky, ale to až v další přestávce. Já vás nesmím unudit k této na přehlídce a já vám už dám, já pánové, k tomuto druhému vstupu přeji příjemný zážitek.
jsou spojeny? Toto byla druhá přehlídka, tentokrát společenské módy. A jestli jste si typli, který byl ten největší klobouk, tak poprosím dámu v bílo-černém, aby přestoupila s největším kloboukem. Toto je dáma v bílo-černém s největším kloboukem a víte, kolik měří? Kolik? 80, ne? Kolik? Neslyšela jsem 65, jste říkala? 65 je, má, je moc. 60 je taky moc. Měří úplně stejně jako ten bílý a měří pouhopouhých 59 cm. Prostě větší cinema, z čeho je ten klobouk vyrobený, jako šíře se nedala udělat, protože ještě se byl dvakrát a zatočený. Takže i když je dělali modistky, byly vlastně limitovány materiálem, aby to nemuseli nějak nadstavovat. Takže měří pouhopouhých 59 cm. Tak a já dámám poděkuji. Viděli jste vlastně společenské šatky a tady je vlastně silueta dámy v zeleném, velice odvážná a s její podobiznou nebo vlastně se siluetou těchto šatů pánové zdobili své kufříky, když narukovali v první světové válce. A to jsou krásné klobouky. To je ruční práce českých modistek. Já vám děkuji, dámy i pánové, děkuji vám. Vy jste vlastně tuto kloboukovou přehlídku nejen viděli chodit, vy jste ji viděli i tančit. Já děkuji za skvělý doprovod. Bylo to velice příjemné. Bylo to poprvé krásné a moc příjemné. Děkuji vám, děkuji dámám, že nám propůjčili svoje partnery na tuto přehlídku. Děkuji, já poprosím děvčata, ať se jdou převléci. A já si zde dovolím v krátkosti zacitovat. Oni, jak jsem se zmínila, klobouky byly veliké až obří, tak zrovna Alfons Mucha byl zaznamenán k těm obrovitánským kloboukům. Když klobouky byly veliké jako kolo odvozu a proměnily... Děkuji, bylo to krásné, děkuji, vzpomínku svou ti věnuji, vždyť moje srdce máš. Děkuji, za lásku tvou ti děkuji, já vím, že znovu najdu ji, i když mi s Bohem dáš. Mezi milenci to jinak nejde, i slzy musí být. Za to ale budem, až to přejde, tím víc se rádi mít. Děkuji, bylo to krásné, děkuji, vzpomeň si, jak tě miluji. I když mi s Bohem dáš. Krásné, děkuji, vzpomeň si, jak tě miluji, i když mi s Bohem dáš.